Čau, lidi, my vás vítáme u našeho videa ze hry Shakes and Fidget. A tady uvidíte, jak zdoláme podzemí číslo, jaký? 17 nebo 16, potom vám to ukážem. A jak se teď tak koukáte, tak si myslíte, že to vůbec nedáme, co? Napište do komentářů. A potom vám ukážeme další postavy z cechu a když tak, kdo by chtěl do cechu, ať nám napíše. Jsme na světě 17 a jsme cech Family and Friends a pište Metrixol, Xoho s jedním O a Anísek. Se 3 dlouhými I. Měkkými. A ještě možná Xoho se 2 O. Ale jinak nic, nikomu jinému moc. Tady máme Aníska. To je moje postava. Teda uvidíme, jestli teda, a to dáme další. Taky ne, smůla. Tady je Xoho se 2 O, tomu můžete taky psát někdy. Ale spíš pište Metrixol, Xoho s jedním O a Anísek, to je divné. Tady jsem já teďkon. A za chvíli tam bude už i Metrixol, protože mě za chvíli zabijou. A jsem mrtvej. Ne! Bílá gorila. A to máme Marketu, koho toho bílou gorila. A tady je Metrixol. Potom vám ukážeme nakonec cech. Jsme docela dobrý. Naše nejlepší pozice byla 60, asi z 20 000, takže to není špatný. Máme 1 300 teď v cechu, 311 na výpomoc, ale ten bude poslední, od Hora se jmenuje. Potom tady máme Metrixola, to je náš nejoblíbenější člen zřejmě. A potom k nám přišla další 200 a máme potom tady další 269. Jo, tak 269, to je ona, jako jsem nevěděl přesně její počet. Tady dáme další, tady to potrvá zřejmě. Jo, tady to vypadá dobře. A to bychom měli úplně v pohodě dát už. Tady stačí porazit horskou gorilu a potom slepýho kyklopa. Jak jednoduché. Přesně. Jo, teďkon dneska je 31.12.2014, zítra bude 2015 a tak když tak nám kdykoliv napište. No, zatím teď dáváme pořád podzemka, útočíme, asi už jsme dali 3 nebo 4 a budou se konat další. Takže to bude docela dobrý. Tady to nechám u bose už. Dej další, to je nutný. Ne, to zkusíme nechat. Já se dát zatím popcorn. A už jsme u konce. Jo, konec. Takže vyhráli jsme. Jak jednoduché. Takže tady je moje postava. Tady je Hora, ten na výpomoci. Tady je Metrixol. Xoho. Anísek. Já to budu říkat zkráceně. Adam 17. Cancer. Taky na výpomoc. No, možná zůstává přece. Tady je Lila RP. Ty jsou neaktivní. Lila RP začala být. Teďko na poslední době o Vánocích není tady moc lidí aktivních, ale jinak jsou. Když tak poznáte podle Elíku a podle zvířata.
Tam jsem nebyl docela dlouho aktivní, jenom. A jak vidíte, tak jsme... Počkat, jo, to je Varanta. Tak jsme docela dobrý. Toto je moje další postava, mi padlo tady vousy. A tady je moje další postava, tady mi padla v hospodě zase luk. A ten je náš celý cech. Teď vám ukážu jednoho hajzla, kterého nikdy neberte do cechu. Je to takovej, který krade postavy. Nám vzal jednu postavu, nevím, 1, 2, 3, 4, 5. Jo, a toto je Nevimovo kamarád. Ten je taky naštvaný pěkně. Jo, tady vám ukážu. Je to příšerný kokot. Je to takový čůrák zasraný. Já koukni z toho. To je takový pičomrdát had. A hele, on už není v cechu. Počkat. Ten Adam 17 říkal, že ho vyhodili. Fakt. Jo, a že se postaral, aby vyhodili i Nevima. Jo, nevím, 1, 2, 3, 4, 5. Počkat, tady. Toto je náš Cože? On změnil profil toho hajzla. Dřív to býval kluk. Babochlap. A byl to hezký skřítek, rostomilej. Takže toto je zřejmě konec, ještě vám tady ukážu nočního trola třeba, který ho nemůžu dát pořád. A to je zřejmě všechno. Tak čau.